Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videjka ze Shakes and Fidget. A dneska to bude let's play ze dvou postav, bude to z V7 a S7, bude to z Luka a Vara, takže doufám, že se vám to bude líbit. A jako první se tady koukneme na cechovní souboj. To přeskočíme na nás. No jo, už jedem. Tak to bych měl dát. No jo. Tak to už nedám. Skoro jsem ho dal. No, tady poštu. To teď nebudu číst. Tak, juknem se do zbrojky. A helma. Mám na obratnost. Takže nic. Včeráku taky nic. Škoda. Tak neskusíme arénu, ať si zlepšíme pozici a doplníme album. Dáme 41. A on mě dá. To je jasný. Tady jsem strašný noob. Protože já nemám na sobě líky. To bude tím, no. A jinak jsem koukal, že už jsme přesáhli hranici 500 odběratelů, takže vám za to děkuju. A určitě bude speciál. Takže se na ní můžete těšit. Jo, to prodám. To je s tím furt máchám. To taky. A to hovno taky. OK. Tak si zatočíme kolem. Tak pojď. A aspoň 3 houby. Asi tady proklikám všechny houby na podzemka. Aby to pořádně popadalo. Tak pojď. Dobrý. Kámen, to jsem nečekal. Já jim tady napíšu. Ahoj. Tak, teď půjdem do podzemí. Já si na sebe už hodně dám křídlenej. Ať to dáme co nejvíc. A ještě bych potřeboval na obratku. Ne, to jsem nechtěl, tak to zkusíme. Na výdrž. Potřebuju nejvíc. Budu koukat, kdyby mi padla náhodou lepší věc. Pojď. Malinký. Jinak bych vám chtěl ještě poděkovat za ohlasy k Epic Eventu. Je tam už přes 60 lajků. Takže bych vám chtěl za to moc poděkovat. To vemu. Tu ty 2 věci. Tak bych měl mít lepší staty, když to takhle na sebe hodím. No, tak. Ty je škoda, že nebyl za goldy. Já jsem všechny ubydám do toho. No on nepadne. Poslední houbu tam dám. Pojď. Ne, to je žít. Tak to bude muset dávat bez obratky. Bez elíku na obratnost. Tak, opa, tady máme. Tady máme 9. Masitý golem. No jo, jak nic. Tak pán temno, ten už nevím. Ty vogo. Tak to jsem nečekal. Naštěstí. No jo, já s mým štěstím můžu hned prodat. Škoda, ale. Tak jo, další ohavný gremlin. Tak z něj by mohla aspoň zbrat. Ne, to je malý level. Z něj nic nechci. Protože by se mi to nehodilo. Víte co? Takže z něj to nechci. A ten speciál za těch 500 odběratelů by měl víc co nejdřív. Jakmile to bude. A určitě v blízké době bych dal i livestream nějaký. Takže jo. Přeskočím. Tyjo, což je další epic na štěstí. No já mám fakt štěstí dneska. Tak jo. 6. Ohnivý elementál. Jak nic. Tak ten už nepad. Aha.
Tak teď dáme 100 krysu. Na 300 ty. On je lepší. Wow. Tak to jo. Tak to je super. A ještě se soketem. Výborně. Takže dneska mám štěstí. Opravdu štěstí. Tak jo. A jsme bez hub. Docela to tady popadalo. Dali jsme kolik? Hodně dost docela podzemek. Jsem dal. To jsem vyčistil, tady jsem měl myslím 4. Tady 1. Když jsem měl víc hub, tak to ještě popadá. Ale bohužel nemáme, takže s tím se nedá nic dělat. A jo, tak to bude všechno, máme tady furt náš fanouškovský cech s Tomem. Když tady byl Dertos, ale ten odešel, smazal si kanál, nevím proč. Takže můžete napsat do komentářů, já bych vás pozval, máme tady 3 místa volný. Takže kdo by chtěl, tak se může. Tak a to by bylo všechno, co bych chtěl říct. A já se přesunu na další postavu. A je to postava na S7 Epikáč var. Můj jediný var. Účet. Který mám. A tady si taky zkusíme pár podzemek. Neproklikám všechny houby. To nechci, jen pár. Stejně si myslím, že moc z těch podzemí nepadne tady. A můžeme to zkusit, doufám, že padne. Šetřím si je vždycky do let's playu, abyste se mohli podívat. No jo, ten dostal. Ten ani nevěděl, odkud přišlo. Tak, tady máme 10. vulkanický duch. Tak ten už by měl padnout. No to ne, to si děláte srandu. Tak ten už musí... Cože? Další. Ten epic naštěstí. To si ze mě asi dělají srandu, ne? Naštěstí. Bože můj. To už je kolikátej? 3. epic, co mi padl naštěstí. Jako... Ty se fakt hodí na takovým levelu. Tak opa, tady máme dát pekelný mimozemšťan. Bez epiku, ale padnu. Tak tady Bigfoot. Tak ten mi mohl. Já to vždycky přeskakuju radši, protože 2 varové, když jdou proti sobě, to by bylo na půl hodiny. A bez epiků, taká škoda. Do 20 hub. To asi dám. No jo. To padá jak nic. Drak šílenství. Taky. Ale to samá helma mi padla. Takže mi padla jednou. Tak já to jen prodám. OK. Strašidlo. Taky dole. Pološerý mimozemšťan. Tak ten už nejde. Tak mám tady nějaký to. Lepší drahokamy. Tenhle. Tak jo, a dáme do toho ještě 1 houbu. Don Capisto. No ale to ne, tak to ještě 1. Cože? Tady zase dělá? No zase. Prostě dělá. A je dole. Bez epiku, ale nevadí. Je dole. Tak bestie. Tak jo, to by bylo z tuto let's play všechno. Byl takový kratší, proklikal jsem to narychlo, doufám, že to nevadí. Ale padlo dost podzemí. Já bych vám chtěl poděkovat za 500 odběratelů, že jsme přesáhli. Jsem za to moc rád. Víc vám poděkuju u toho speciálu. A pokud se vám tento let's play líbil, můžete hodit like. Padlo docela dost podzemí. I nějaký ty epiky byly, hlavně naštěstí. A můžete napsat nějaký komentář, sdílet to, pokud nemáte, tak hodit odběr. A uslyšíme se u dalšího videa, takže čus!